Dobrý den, vážení obchodníci. IFC Markets představuje týdenní analýzu. Tak začneme. Minulý týden index dolaru výrazně klesl. Zvláště negativní ekonomické zprávy o stavu americké ekonomiky nebyly. Ale v úterý byly náznaky o tom, že Fed USA může spustit zvýšit úrokové sazby na dobu neurčitou. Jelikož dříve index dolaru aktualizoval 6-leté maximum, což vyvolalo silnou korekci. Ve čtvrtek maloobchodní tržby v USA v listopadu vzrostly na 0,7%, což bylo jejich nejvyšší zvýšení během 7 měsíců. V pátek index spotřebitelské důvěry za prosinec, počítaný University of Chicago, dosáhl maxima od ledna a činil 93,8% bodu. Úterý eurozóně byla zvýšena silná obchodní bilance v Německu za šijen, což přispělo k posílení eura. Minulý týden japonský jen posílil, kromě oslabujícího dolaru přispěl k tomuto odhal poklesu růstu HDP v Číně na příští rok. Podle našeho názoru část asijských investorů koupili japonskou měnu jako bezpečné aktivo. Domníváme se, že hlavní události v tomto týdnu budou výsledky zasedání Fedu USA ve středu a očekávaná tisková konference jeho hlavy Janet Yellen. Investoři očekávají, že obdrží informace o načasování zvýšení amerických úrokových sazeb na příští rok. A kromě toho ve středu budou zveřejněny důležité údaje o inflaci ve Spojených státech v listopadu. Domníváme se, že jejich odhad je pozitivní. Ve čtvrtek budou zveřejněny předstihový indikátor Philadelphia Index a týdenní nezaměstnanost. Podle odhadu tyto mohou zklamat investory. V pátek ve Spojených státech amerických nebude významná statistika. Tento týden eurozóně vyjdou ukazatele německé ekonomiky, indexu a IFO, a také inflace Evropské unie. Podle našeho názoru většina odhadů jsou pozitivními pro euro. Úterý bude zveřejněna obchodní bilance Japonska. V pátek se očekává další zasedání Japonské centrální banky a také bude oznámena celá šada ukazatelů ekonomické aktivity. Podle našeho názoru předběžné odhady hovoří ve prospěch obnovení oslabení kurzu jenu vůči US dolaru. Nicméně, v konečném důsledku dynamika měnových párů na trhu Forex nejspíše bude záviset na Fedu USA. Přihlaste se ke sledování našeho kanálu na YouTube. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám úspěšné a ziskové obchodování.